Ahoj, přátelé, tak jsme tady všichni. Já jsem to spočítal, je nás dohromady... Já jsem to vlastně nespočítal. Kolik nás je dohromady? 6. A takhle to prostě přesně před 20 lety bylo. Byla tady ta skupina, která se jmenuje Nanuk, nebo všichni tady pod názvem... No, umíte to vyslovit? Možná polovina z vás ji nezažila, jo, ale ty, co ji zažili, tak ty jsou rádi, že jsou tady, a ty, co ji ještě nezažili, tak dneska zažijou to, co nikdy nezažili, vlastně. Nebudu vám překládat vlastně ten celý název, jak vzniknul, protože tenkrát jsme si dali Nanuk a jak to vzniklo, takže první, já vám ještě zkrátce představím tyhle ty muzikanty, oni pak možná na to zapomenou, protože jsou teďka rozeřáty. Takže první, Luboš Moravec. Přátelé, to je z toho Nanuku, to takový to dřívko, jo, který to drží, za to to držíte, jo, to je ten držák, který prostě, jinak by se vám to rozteklo v ruce, spadlo by to na zem, nikdo by to nesnět, bylo by to na hovno. Luboš Moravec. A přátelé, máme tady další. Martin Křížek. Marta. Honza Vanický. Jo. Miloši, říkali jsme krátky. Já to zkrátky, nebudu to zdržovat. To je Milošina! Přátelé. Bacha. Tyhle ty dva, to jsou taková ta dření, jo, ta dření, to. Nevyrušuj ty, zoťákuj. To je ta dření, to, co všichni mají rádi, kvůli čemu si to každý kupuje, že jo, to, pak to žerou, jo, to je ten nitřek, jo, je paráda, jo. Pak máme tady Zotýho, že jo, to je taky dobrá věc, to je taková příchuť, jo? Příchuť toho Nanuku, jo? Ten dodává tu chuť, tu barvu, to celého, ty věci, jo? Která tady vznikla, jo? Přátelé, pak tady máme ještě poslední věc. Čokoládu, správně! Tady na vrchu ta čokoláda. A tu musí každý do ní kousnout, aby vůbec se dostal k tomu Nanuku. A to je Izidor! Takže, přátelé, tak začněte kousat, tak se vám ta